kapitola sčítání 7 plus odčítání 13 minus strana 6 cvičení 2. Přečteme si zadání, doplňte. Máme zde zase pyramidy, ty už jsme počítali mnohokrát, tak si zkusíme jenom tu největší poslední pyramidu a řekneme si, jak bychom mohli uvažovat. Vidím tady a tady dvě cihličky, na kterých je volné místo, takže tady využijí sčítání. 7 plus 7 rovná se 14. A tady 5 plus 1 rovná se 6. No a to je vše, kde využijí sčítání dál, rozklad nebo odčítání. Takže sedmičku rozložím na dvě čísla, které když sečtu, tak dostanu tu sedmičku. Takže 7 minus 1 rovná se 6. Zkontroluji, ano, 1 plus 6 rovná se 7. Jedničku, jak rozložím na 1a? Samozřejmě, že 0. No a šestku rozložím na 0a? 6. Poslední pyramida vypočítaná, trošku jsme si připomněli strategii uvažování, tak se puste od začátku, aby vám to všechno pěkně vyšlo.